Sjáum njókinn að særa við ég, vítam vás u periúru Crash Bandicoot Insane Trilogy. A jak se sem nejak už se šoupla víc dopředu, že už vidíte, že už tady právě máme portál, ale říkám, nechtěla jsem to riskovat, nějak jsem byla, dojela jsem až sem. Takže stačí už akorát vylíst. A jej. A ten nás právě čeká ten zrádný most, který se právě podá, když jsem se na to jen tak koukala zdál, úplně jako hračka. Ale ej, hle, krouže to a je to fakt hruza kmrcha. To bude právě náplň vůbec celý tuzí části. Když to zas bude, já to tuším, já už to zase jenom zkoušela a už, šílenost prostě. Tak jo, budeme štěstí přát, nevyráchám si někde v Pangeitu, no co pa v Pangeitu, to mi nic nebude. Tím přemýšlím, abych se nevyplákala za pár minut u kole jíst kolem. No to ne, to už se nestane. Jako jak jsem jaksi jednou nakřápla berušku. Já vím, že si říkáte, jakou berušku. Helbu, co měla vzorek berušky, tenkrát, když jsem byla malá, jsem si potřeba dvě kolena, tuto berušku jsem rozplákala. A vy, jakou berušku, jak můžu rozplákat berušku? To by si asi zašlápla. Ne, nemyslím. Tak tady ten pád bude určitě horší. A ježiš, tam tu masku. No tak to svíbnu hned. Hele, já radši počkám, až mi to vyprchá, protože on pak běží hrozně rychle. Škoda, že to nejde na ty kostky. Tak je to. Ježiši Maria. A běž! No a tady to vždycky pokoním. Já jsem si tam tak poprvé jen tak nakráčela. Myslela jsem, že je to stabilní. A pak mi došlo, že jenom ty světlí jsou stabilní. Přehle. Tady to. Ježiš, no nepokoušej to, nevracej se zpátky. No a teď tam teda skočím já. No a teď to nešlo, protože mi to spadlo. No hezky, jenom jedno. Prostě běž a nezastavuj se. No tady to jinak ani nešlo, vůbec to se dělá blbě. Já tu baterku zabiju, zase mi bliká, že mi dochází. To je technika. No je počítač na dobrou kapu, nejspíš nějaký vir, zdá se, že mě antivirová ochrana neochránila tak, jak slibovala. Já jsem to radši mačkala furt teďko. Checkpoint, ale těch životů by tedy chtělo víc. A co to tady běhá za prase? Jak pa si s tebou poradíme? Ono k nám nechce, prase jedno. Je. Poběž. Hup. Mohla bych přestat říkat to hup. Já jsem si to vždycky vůbec říkala při svalování chleba. Vždycky to hup. Jako abych si nějak ten pohyb odpíhla takzvaně. A prej nenazvědávej to. Prej já si vždycky říkám to hup ho. Prej tak neříkej nic a to. Jako mi to prostě. Ježišmarja. Panenko skákavá. Jo, dobrý. Já zase nemůžu dejchat, jenom tady trnu. Já díky. Jako já se fakt teďko musím napít, protože jinak to fakt asi se suchým krkem to něco moc nedám. Jako aspoň se nějak uklidím. A zvuk nalejvání magnézy, no. To je fakt teda kvůli tohleto. Jen aby mi nevypla baterka mezi tím, co tady budu tak pomalu pít. Tak jo. Crashuju, začíná být zima. Tak jeden. Je. Ne! Prase mě nabralo, blbý. Pagadí prase jedno. Nevím, jak je prase rusky, takže to vyšlo tak jenom na půl. Bohužel to není zajít, aby to fungovalo.
No a ještě, že jsem měl tu masku. To bych chtěl vzít zprava, přitom máme džuznu. No, to nebylo jediné místo. No, teď mi to tam spadlo. Ježiš! To já to dala. Říkám, tady člověk ztrácí prostě pevnou půdu pod nohama. Ježišmane, co je tam to bílý? Co je tam to bílý? Co tam bylo prázdno? Aha, proč co je tam to bílý? No nic. Fajn, mohla, že by se dala krájet. Tady mi kousek ukroj. A čím? No, nožem asi. Hoho, prase odlítlo někam. To byl asi nějaký bug? Ne, ten pátá je to prase, jak se tam zastavil. Ach jo, to jsem to fakt zvorala. Game over. A rychle by to nešlo. Máš se zase ksichtní můra jedna. A jde k šípku, můra jedna. To je největší pět by bylo, kdybych neskočila na tu krabici a skočila někam úplně mimo skrz to. No tak. Jako jestli mě ta hra chce vytrolit, tak se jí to teda moc nedaří. To vidíte, sice chcípám, ale vidíte, jak jsem v klidu vlastně. Pryč honem! A to jsem se chtěla mrknout včera po nové výbavě. Já jsem si chtěla dokonce i koupit knihu, ale po to nejde. To jde o to, že já jsem tu tam si to tam nakráčela a pak jenom e-shop, ukažte list. Tak to je prostě koz v obináku. A já, no to si ze mě dělají kozy. Tady se člověk tam táhne. A pak on tam ani nevleze, ani tam nestrčí špičku boty a už ho hned zalezí nějaká pitomá cedula s nějakýma jinýma krámama. To se stalo přesně také ráno. S odpadkama zase, to si dělají kozy. Oni nejsou schopni to vynést. Tady si pod něco někdo dělá kozy. Je RC, všechno je zavřený. Všechno je zavřený. Musíme čekat do 3. května. Zaplať pánů. Poslední dobu se nám v rodině furt nějak něco nedaří, furt to. A většinou za to můžou nějaký chytrací, co tam prostě nenapíšu, že tam něco není. Pak už tam ta kniha zase nebyla. Proč prostě nejste schopný? Ježišmarja, ty tady úplně takhle za chvíli začnu na každou možnou člověka, že jste schopný, že to prostě. Tak na každou má práci. Máte panáka, že jste totálně neschopný, říká jsem vám to už včera a vy to... Nejste schopni udělat ani dneska, ježišmarja, a pak já to udělám zítra, jo, to víte, máte padáka, žádný zítra vám trpět nebudu, buďte uděláte rovnou, nebo letíte zkrátka. Asi jako takhle já. Buď si v datářu pletou objednávky, nebo já nevím, co tam dělají, ale někdy mi to připadá, že jsou nějaký prostě někdy lidi úplně tak mimo, jo, ty si, a ty nejsi mimo nikdy. To sice někdy jo, ale to není jako... Ale já tam ještě zatím nepracuji, ani nevím, jestli v nějaké pekárně vůbec budu pracovat. No, a to je o to, že když něco má v nějaký den bejt, tak to tak prostě bude. No jo, každý není tak spojený jako já, že si to hned pamatuje, prostě, že to prostě udělá. Tak to udělám hned, abych na to pak nezapomněla, ne? Já jsem na nějak úplně zbrunátnila. A nevím, jestli mi bylo, kdyby se mě přiněl... Brunátová prostě. A učitelka by to zprznala takovým způsobem, že by mi to brunátová říká brunátná, no, z toho byste teda fakt byli brunátní. Já zrovna mám jednu kamarádku, co se tak jmenuje, jestli to nějaká učitelka jednokrát mě nesprznila. No, to bych chtěla být tuto prej brunátná, ta je blbá. To bych teda chtěla slyšet, to bych chtěla být tuto. Jakoby nestačilo, že mi jedna stará učitelka říká Jiřinko. Prej, vy budete ve skupině s Jiřinkou, já. Šárko, boha jeho. Jo, fakt nevytáčí mi ta hra. A spíš jsem teď vytočila nějakým způsobem sama sebe. Nebo já taky svedu udělat, že se mi dokonale zvede. Ne, kufr! Jo, mluvila jsem o tom ve třetí části, jak jsem narazila na ty porno stránky tenkrát. Nebudu to říkat znovu, jestli vás to zajímá, tak se musíte kouknout na
třetí část Last of Us Part 2, tam je to toho celý pomalu článek. Celý novinový sloupek. A jo, tady to člověk pak musí mačkat furt a nedělat pauzy. A tam pak musím dát bacha, jak mě to zmátlo. A myslela, že je tam nějaká zedvatělá plocha nebo aspoň něco, na co by se dal šlavnout, ale tam nic nebylo. Je! Nepuklo hůzněm. Takže mi to jde celkem dobře. No je to nezakřivní, to pak zase bude, že někam dojdeš a pak zase pojedeš od začátku. Jako te. I haven't got a mask. Já nemám masku. No to vypadá jak psoprase. Už začínám mít cukavku, už zase takovej ten dojem, že zase zařvu. A flach mu těma lejstrama, pak já se zblázním. No jo, proč já si říkám pokaždý lášky ze starých komedií? Teď momentálně zrovna, sakra, jak to bylo. Jo, 4 vraždy stačí drahušku, no jo, já jsem na tom podkojená bodma. Retro komedie, stará hudba, no stará, ne jako stará, no, i když bych vám řekla, že jsem někdy schopná poslouchat, já nevím, co Bůh ví za kdy. Dokonce i Mozarta klasiku, tak to jako už bude starý až. Myslím tak 60, 80 a takhle. No jo, říkám, já jsem na tom odpojená, tak zase nekoukejte za toho obrazovku, jako jak vyvoraň myš, já vás úplně vidím. Já jsem jednou řekla, 80 to je moje, tam je zase koukal, jako bych spala z měsíce nebo co jako. Rozsetlovat. Mačkat furt. A nemůžeš to mačkat ve vzduchu. Skočit vo vzduch, no. To ještě nevím, jak to bude. Tohle jsou naprosto nemá cenu. Vidíte, co se pak stává? No, názor na odkaz. Takový to Jo, ta cedula tam není jen tak nebezpečný. Já, Dangera. Teď už si myslím, že jste ve obraze. Fakt mi upadne učitel, že to fakt musíte být. Už by fakt bylo divný. Chápu, že ty český staré komedie, že si zase vždycky koukáte vyvorený. A nebo jsem vás možná nějak zasvětila. Vás už se tady další dobu, tak už možná nějak tak víte, o čem nějak tak většinou mluvím. A teďko fakt jste nemohl stát, že byste byli mimo. Prej, asi tam ten pomeje. Jo, pomeje. Prej, víš vůbec, co jsou to pomeje? A pak jo, ale mě by spíš zajímalo, kdo pomeje nádobí. Ale vestu si nechám, mám svůj důsilnost. Je, hele, pomeje. Mám tak nechat s těma pomejema. To bude bez tak pompeje. Dobrý. Hlavně, no. Pes jeden. Zlej pes jeden. Ne, nemám tady psa, co mě náhodou rafnul do ruky, to bych asi začal říct. Protože já to zase mačkám, to je hrou. Ne, já nejsem ten hráč, co kecá výmluvy. To bych přece kecal při každé hře, ne? Já to přece říkám jenom při Crashovi. Protože ten ovladač je vadný. Ne ovladač, to je ta hra. Musíš si určit skutečný problém. A skutečný problém je, že je to tou hrou a ne ovladačem. Dej mi to fachá krásně u všeho. Tak jo, ovladači, kdyby si tak uměl mluvit, chceš se už nahradit nějakým větším krámem? Ano, prosím. Hele, ty to ten ovladač řekl. Jo, asi mluví ovladač. To jsem si říkal, jo, kdyby to těsto uměl mluvit, tam mohlo by nám říct. Už jsem vykynilo. Dej mě do děličky. Mě spíš přichází v tom, proč pořád používám takový ty pekařský přirovnání. Nemůžu vybrat bagetu, všechno je něco blbě. No jo, to ta deformace. On už to člověk nemůže říct ani jinak.
No jako já to plánu už na několik dní, ale vtip je v tom, že já to vždycky nějak tak losuju. Na takové ruletě, jestli si to mám vyjde nebo ne. A vždycky mi vyjde ne, vždycky se to kolem mě myhne, vyhýbá se mi to velkým bobloukem, což je vlastně dobrý. A pak jsem si teda řekl, že si radši koupím dráku od Brahma Stoker, že to má aspoň nějakou hodnotu. A pak tady nám někdo asi dospěl evidentně. A ne, že si, ne, že prostě mám chuť si to koupit, tak si to objednám, hlava, ne hlava. A pak vidíte, těch 9 stovek ještě chybělo. To ale fakt hrávne normál za chvíli. A jako fakt, ale jako držím se. Sice už mačkám jakože nějak v obledač, ale dobrý. Jo, důvod proč si nakonec jsem starý obledač nekoupil. Protože za první člověk nemá jistotu, jestli by to pak fungovalo. Ještě by se to prodržilo tím pádem o ten převaděč, o ten konventor prostě. A pak jsem si zase řekl jednorázovce kvůli jiné hře, to mi taky přijde hloupý, no. A za třetí, já nevím, jak dopadne starý ovladače v mých rukách. Drtím to, abych nechcípla, najednou koukám, je, analogová páčka se urvala. Jo, a to jsem tu měla v ruce jenom 5 minut. Já už to vidím. První část Cloud Veronica, já si to tady hry z PlayStation 2 jedničkovým ovladačem, jo, to je hrozný terno. Vždyť taky, že jo, to jsem úplnej frajer. O půl hodiny později. A pak no, tak se zdá, že v druhé části budeme pokračovat opět s naším věrným DualShockem od 4, protože se jak si stalo, že jsem to právě, jak jsem to drtila, tak jsem právě ten ovladač od jedničky dosplákl. Říkám, já vím, jak dopadá starý ovladač v mých rukách, to moc dlouho nevydrží. Tu párkrát podrtím X-ko a najednou koukám, že mi čudlíku vyznu v ruce. No tak to zase tak rychle ne, jako ale... Drtila jsem břichama sumisty. A pak najednou... A pak jsem to péro urvala. Prostě jsem to promáčkla. Já vím, že jsem jenom ze starých bovladačů schválně to vydávala ty tlačítka, tak mi ty špuntíky úplně. Jako to zelený varočovej. Žlutý a modrý. Teďka už to nejde, protože ty ovladače dělají úplně jinak. Protože to tam mají fakt jako zaburvaný plesové vevnitř. A ne ty gumový stely, tenkrát na těch televizích s tou krabicí vzadu. Prej, co je to za krabici za tou televizí? Prej, to je součást televize. Prej, babka přes kaluny. To je tohle snad... Video hlášky z filmu nebo Crash Bandicoot, já nevím, začíná se to nějak proměňovat. Makři se nám do toho teďko přidali, a božičku svatý, boží. Pre v těchto podmínkách, pre božínku, v těchto podmínkách nemohu přežít. A bylo to prasko. A bože, boží. Můžeš přestat bohovat? Nemůžu, začíná mě chytat pomalu rapu z toho. Asi se podhrabu. No abych neskouzal k něčí historice s omotanou kočkou kolem psího dítka. Ty kočka dodělávala, ale nic, dobrý, to jenom jak jsem začal s tím, že bych se podhrabala jako pes. To je vlastnictví, to jsou autorský práva někoho jiného. Prej, a ty fotky prej moje cože, vy mi chcete říct, že moje tchýně je moje vlastnictví. Prej, ne vaše tchýně, fotka vaší tchýně. Ježišmarja, ty kovy, nezažaluj mě za to, že tady používám tvoje hlášky. Doufám, že tohle nefunguje. Že to není až tak striktně držen za nějakého pravidla. I když počká, to bych vlastně nemohla říkat vůbec ani ty hlášky s filmu a vůbec nic vlastně. Ježišmarja, teď to bylo celou dobu dobrý. A teď, stížnost, použil jste majetek chráněný autorskými právy youtubera Kovyho. Nějak takhle.
neschválený copyright. Hele, už nemůžeš. No, jen moc nekoukej, prosím, no. Právě jsme mu odřízli cestu. Evo, to snad nějak bude, jako. Ale zase říkám celkově, že je ta úroveň dobře vymyšlená. Opatrně. Je! Jo, teď zase si půjdu po nějakém mostě. Je! Tak si budu myslet, že se každou chvíli propadnu a půjdu jak připokaděná. Co jsem to udělala? Já jsem to nějak zatočila, úplně jsem vypadla z mostu. Nevystrkujte hlavu z vozíku. Au. Neojuj, nebo spíš neoroduj, ale spíš toho bys za chvíli porodit mohla. Já už myslím, že zařvu. To je zrovna takový. Vám bliká kamera, že vás za chvíli vykopne. Tak proč jsi mě už dávno nevykopla? Teď zrovna, když to člověk potřebuje, aby ho ta kamera vykopla, tak ne a ne. A když to nepotřebuje, tak ho vykopne během 15 minut. Ale kdybych to bude dřív, tak to bude zase jen díky tomu, že mi se někdo vles. Nebo to může být ta baterka, ty nevíme. Jo, tak to říkám nějakému chytrákovi, kdyby jsi tady náhodou nějaký byl, i když vím, že to nejspíš netrefím. Tu chvíli, to video, když se na to kouká nějaký chytrák. Jo, abyste se nedivili, proč zase nestřihám. No protože to je v tom novém počítači a ten se podělal úplně. A když říkám úplně, tak úplně, prostě už bez návratu. Sakra, já potřebuji vyhrát nějaký konkurňa. To já nemůžu takhle navěky. Kvůli tomu jsem dostala tu dvojku z té prezentace, jak jsem tady vojně panicky formulovala. Mohla jsem mít bývá jedničku, protože jako v nějaké technice v informatice se já fakt vyznám. A on to nešlo právě pořádně udělat, protože jsem mohla mít jenom tu online verzi. Já tu pofajn jsem si nemohla stáhnout, protože jasně 64 bitů, já mám jenom 34. Takže říkám ještě, že jsem to nějak tak uměla, protože kdybych to neuměla, ještě bych to měla podělat dohromady. No tak to nevím, to by byla asi tak 4 kvůli tomu, a to by nebylo hezký už. A člověk nevyjde nikdy něco, co by tak nutně potřeboval. Tedy by už aspoň skončila ta ztracená distanční výuka. No praxe, to je sice hezký, ale kdyby tak už taky byl konec tý pitomý distanční výuky. A konec těch online výuk a strach, že se nepřipojíte. A pak na to vám kašlu, já se vám připojovat nebudu. No to znám taky nějaký ty chytráky. Teď mě to tady zase může vytočit to lenco. Teď zase můžu, říkám, já můžem fakt někdy vytočit sama sebe, já se můžem fakt rozvohnit. Jo, jako ta semlbába, která jako vy jste divný, jako fakt já neznám lidi. Co by neměli rádi semlbábu. Tak už jsem je poznala, asi takový tři lesy tady znovu, říkám si, co jste to za lidi.
Já si pamatuju, že vždycky u nás na základce právě juchu, jsem blbáva, super, takovýhle řeči, a ne, jsem blbáva, fuj, já ti dám jsem blbáva, fuj, co je to za lidi? Já lidi v mizách, že tam dám do ty televize, ne, v lídru, a pak co jste to za lidi, že on u nás jsem blbáva? Já jen zrovna v tu chvíli dostal úplně chuť, že ani nevím, že si to nedovedete představit, jakou chuť jsem dostal. Ty proč to prostě vždycky neodspinu? A jsem na ní skočil, jak si pamatuju, z nějakého videa. No jo, ale že mě to nenapadlo dřív, že mě to napadlo až v posledních 5 minutách. Tak jo, nemůžete takovou menší challenge, že si pak se mi schválně podaří splnit. Během následujících 5 minut už nespadnou. No tak jo, to můžu klidně zůstat tady stát? No to zase ne, to by bylo jednoduchý takhle. Dobrý, ale nespadlo to. Vy jste na ně naskakovala. Challenge právě nesplněná, ještě že jste mi řekla výzva přijata, ale to bylo nějak tak jedno, protože to jsem nějak tak něco tak vyvolil. Tak dobře, nezabít se. To by mohlo jít splnit. Hele, jak najednou to mění. No, tak teď už to asi nebude. A to tak nefunguje, když dáš výzvu sama sobě. Jo, ale člověk by si právě měl dát sobě výzvu, co splní, a to tak evidentně nesplním. Drž zobáky, když jsou jedna při tom pádu. Jo. Když jsem na špana nekrošle, začnu mu říkat Krista. Ale co tam děláš a pak co bych dělal? Jím? To už fakt není funny. Ježiš, netrč se tady zase. Pak tady vyběhneš ven, to není. Ježiš, já chci zjistit, jestli je tam pro vás. Nezjišťujte, jestli je někde pro vás. Hlavně takovýhle vejš se kurtne. Kurt? Jaký Kurt? Cobain? Kurt přece! Ježíš Maria! Máte tam jiný písmeno, už to máte víc co. Jo, Hanzl! To byl nějaký hokejista nejspíš, jestli se to včera pátu. Hanzl, tak říkám, kdyby tam bylo místo Nil, tak je to už Hazel. Hazel. Hazel, Hazel, tak bába Hazel. A když to řeknete v obráceně, máte z toho Hazel bábu. Zadečku. Díky, zadečku. Co se táš všechno možný? To bylo asi nejvíc zvlášek s tím, co jsem za celý jedno video řekla. Tak kdyby tohle byla challenge, tak jsem ji právě splnila na výbornou. Zase, kam stihnu, tam stihnu. Což evidentně by se nic nestihnu. Stejně to nemá na dobrou vůbec cenu. Jak se to hrozně blbě ovládá. Tak jsem běžel. Nic, protože mi ujel palec. No to ti asi už dávno došlo, že tady nemůžeš běžet středem. Boha jeho. Tak jo, poslední jízda. Skončila dřív, než začala ta poslední jízda. Zase sice se nevzdávám, ale není čas ty chytráku. Mám jenom omezený čas tady. Už stejně vím, že bych za těch pár sekund nic nestihla, že už to stejně nemá cenu. Takže to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.